che pupù. Ciao, stai. Ciao. Začíná přednáška, jak se mám dovolky. Představ si, že jde nějaká hezká a kráska, jo, po parku. Ty běží, běží, jakože to. Hodí na špitel, schodí žít. Jakože musí se tím vlášit. Já to neděle. A pak půjdeš ty, jo. Hezky toho chlapa udělat, že jo, co tady máš, že to zkupátí, jo. A jdete spolu na rande, jo. Chápeš, starý? Ne, na tak tak začni. Čau, starý. Kludi? Pojď za ní? Jo. A co mám udělat? Ten pravý opak, ty zabiješ. A má hodně hodně pytel na hlavu. A ty zabiješ. Stačí. Teď já. Ty zabiju. A utečte. Nechám ji uležet! Kamila, ty to stopni už.